Ornitologové prováděli v průběhu měsíce května kroužkování mláďat orlů morských, hnízdících v lesích na území oblastního ředitelství Vysočina lesů České republiky. Úspěšnost hnízdění těchto dravých ptáků, patřících k největším žijícím orlům vůbec, je závislá na mnoha faktorech. Jedním z nich je lesnické hospodaření v okolí hnízda orlů. Nebyl vlastně případ, kdyby se zkazilo hnízdění v důsledku nějaké lesní činnosti, že fakt ty lesy to dodržují, tu ochranu, a tímto bych jim chtěl poděkovat za spolupráci. Kroužkováním se provádí kontrola hnízda a případných nebezpečných předmětů, jako jsou vlasce nebo provázky. Sleduje se zdravotní stav mláďat, ale především se takto zjišťují migrační trasy těchto ptáků. Většinou, co máme ty odešty, tak se zdržují v České republice a čtvrtina těch ptáků letí do zahraničí, Rakousko, Německo. Ale doletět mohou až do Skandinávie. Dospělí lítají po okolí nebo v nějaký bezpečný vzdálenosti. A nepřiletěl by, že by na vás? Ne, nikdy se to nestalo, nevím, to nestalo se to někdy? Ne, já si myslím, že ne, že to je tak plachý zvíře. Orel morský je největší evropský orel. Rozpětí jeho křídel dosahuje až 2,5 metrů. Orly morští se živí především mršinami a sbírají i leklé ryby. Patří mezi dravce, kteří kdysi z naší krajiny na dlouhá léta zmizeli. V současné době se jejich populace znovu rozrůstá. V letošním roce dohledali ornitologové na Vysočině celkem 33 hnízd. Z nich je více jak polovina v lesích, kde hospodaří Lesy České republiky.